Ty vole, no. Jo. Paní čtyřka, která ti dala pěstku. A ten to je Rusko, pětku, vyšiš to tomu. No. Jo, já tady mám jízelíčku. Jde toho se kůra včera. Ne, asi. Počkej, mám si kouká, až to pohůjí. Pojď, počkej, netekej. Ne, ještě ho si netekej, netekej, dál. Vojdo, to musíš jít až úplně na vrch. Dobré. Chytni se, dívej, ze zadu. Už to skoro má. Honzo, hlavně si neublíží. Ano, hlavně neublíží mě. Jak dlouho to seká? No, dobré půl hodiny. Tož to bude ještě trvat, což to já nám pozor.